Trávíš hodiny času přípravou scénářů, natáčení, postprodukce, potom to reelsko vypublikuješ a nakonec má stovky zhlédnutí? Většina tvůrců pak začne hledat hacky na algoritmus, myslí si, že mají shadowban, ale ta skutečná chyba jim uniká. A to je hook. Tvůj obsah může být pro lidi skutečně hodnotný, ale k čemu to je, když to nikdo neuvidí? Prostě scrollujou feedem, uvidí začátek tvého reelska a odejdou. Pokud nezaujmeš v prvních 2 až 3 vteřinách, tak si ho ztratil. Proto správně zvolený hook dělá více jak polovinu úspěchu daného reelska. A dneska ti ukážu přesný postup, jak s hookem pracuju já, ať už ve svých projektech, anebo u klientů. Jmenuji se Tomáš Suchý a už více jak 8 let pomáhám firmám a tvůrcům s marketingem na sociálních sítích. Ať už s cílem budování značky, anebo prodejů služeb, fyzických a digitálních produktů. Systém, který ti dneska ukážu, není žádná teorie vycucaná z prstu, ale běžná praxe. Na úvod jenom ve zkratce, co to je vlastně hook. Je to ta úvodní část videa, první věty, první text, který se tomu divákovi zobrazí. A proto si rozdělíme hook na 2 části. Za prvé na ty, které vyvolávají pozitivní emoce. To znamená v praxi, že ten divák něco získá, něco hodnotného. Například 3 nástroje, které urychlí tvůj proces. Top strategie, která ti pomůže při Black Friday vydělat více peněz. 3 top cviky, jak mít větší svaly. Co ale v dnešní době ve společnosti bohužel funguje trochu lépe, tak je ta druhá kategorie a to je práce s negativní emocí. Něco, co je pro toho diváka nepříjemný, něco, co ho šokuje. Zkrátka je tam důležité správně poukázat na ten jeho problém, který zrovna řeší. Například přestaň dělat tuhle chybu pořád dokola. Nebo třeba 90% e-shopařů dělá v nastavení Facebook reklamách tyto chyby a přicházejí tím o peníze. Jo, takže to je taková první věc, rozdělujte ten hook podle emocí. A já doporučuji si vždycky navrhnout minimálně 2 hooky z pozitivní a 2 hooky z negativní emocí. No a pak tu mám ještě pro vás pár příkladů, jak to celé vyšperkovat. První, co funguje, tak jsou čísla a seznamy. Jako lidi máme zkrátka rádi nějakou jednoduchost, strukturu a ideálně, když to je celé zarámované s nějakým číslem. Takže to můžou být 3 tipy, 3 triky, 3 nástroje, nebo 80% toho výsledku, tak tvoří 20% téhle práce. A takhle zjednodušeně je potřeba s tím pracovat. Potom také funguje spojení s nějakou celebritou anebo známou osobností v té dané oblasti. Ideálně, když to je trošku kontroverzní, něco, co v těch lidích něco spouští. Například pro fitness trenéry to může být třeba, chceš mít v 50 letech fyzičku jako Jarda Jágr, dělej tyhle ty aktivity. Jo, nebo třeba ostatní marketéři mě asi zabijou, když vám prozradím XY. Každý si tam, věřím, dosadíte to svoje. Co taky v těch hookách používejte, tak jsou takzvaný power words, tedy spouštěče. Slovíčka, která v nás vyvolávají právě nějakou emoci, nějakým způsobem nás triggerují, budí nějakou zvědavost nebo chceme zkrátka nějak reagovat. Slovíčka jako odhalit, objevit, exkluzivní, okamžitě, poslední šance a tak dále. Jakmile tedy máte alespoň 2 verze hooku, minimálně jedno s pozitivní a druhý s negativní emocí, tak je na čase je otestovat. Vytvořte si tedy 2 úplně stejná reelska, akorát pokaždý s odlišným hookem. Ten test samozřejmě provedete předtím, než to budete chtít publikovat. No a pozor, tady častá chyba, možná byste si mohli myslet, že ten test se bude provádět na Instagramu, protože tam je funkce zkušební Reels, ale nedělejte ten test na Instagramu, ale dělejte ho na TikToku. TikTok je sociální síť zaměřená na videa a má silně akviziční algoritmus, což je pro naše potřeby naprosto ideální. Zároveň tím, jak to budete dělat, tak jako vedlejší efekt si samozřejmě můžete vybudovat nějakou základnu fanoušku i na tom TikToku. Nicméně ne pro každou firmu je ten TikTok důležitý, ale minimálně je naprosto zásadní právě pro to AB testování toho hooku. Takže jak to provedete? Obě 2 ty reelska zveřejníte ve stejnou dobu na TikTok.
počkáte minimálně 6 až 8 hodin, já většinou to dělám den předem, a druhý den se podívám na přehledy obou těch dvou příspěvků a porovnám mezi sebou jejich čísla. To, které bude mít největší zásah, největší počet zhlédnutí, největší engagement, tak to je pro mě ten vítěz a ten vezmu a zveřejním ho na Instagramu. To druhý video tak na TikToku jednoduše skryju. Rozhodně to nemažte, protože žádná sociální síť nemá ráda, když tam mažete ten obsah, ale jednoduše v soukromí se dá označit, abyste ten příspěvek viděli jenom vy a tím ho jednoduše skryjete. A teďka bych čekal otázku, jestli nebudete tím spamovat. Spamování se na TikToku opravdu nemusíte bát. Jak jsem říkal, ten algoritmus je mnohem silněji akviziční, než je na Instagramu a tlačí ten obsah neustále novým lidem. Můžete se o tom přesvědčit sami, když se podíváte do přehledu toho videopříspěvku a tam uvidíte, že přes 90% zobrazení toho videopříspěvku tak je z jejich feedu For You, což je vlastně feed, který vám neustále vlastně doporučuje nějaký obsah. To znamená, jsou to většinou lidi, kteří vás 100% ještě neznají. Tímto způsobem přestanete hádat a začnete publikovat obsah s hookem, u kterého víte, že funguje na studené publikum. A to je celý proces. Pochopíte jednoduše, co u vás funguje, díky tomu, že to budete zkoušet, navrhovat, testovat. To, co funguje u vás, nemusí fungovat u někoho jiného. A proto to testování je extrémně důležitý. Zásadní u toho AB testování je to, abyste testovali doopravdy jenom jednu jedinou věc. Takže ideálně natáčet to v úplně stejné kompozici, stejný vizuál, jenom tam právě změnit ten text. Jo, pohrát si s tou emocí, udělat to s tou pozitivní, udělat to s tou negativní. Nebo třeba zkusit to zarámovat do nějakého čísla, zkusit udělat nějakou šokující informaci. Pokud začnete s tím hookem pracovat takhle systematicky, tak ty výsledky se dřív nebo později dostaví. Vy sami takhle jednoduše zjistíte, co vám doopravdy funguje. No a pokud byste chtěli jít v tvorbě Reels do ještě větší hloubky, naučit se například používat AI nástroje pro tvorbu videí a celkově jak tvořit krátká videa od A do Z, ať už Instagram Reels, Facebook Reels, YouTube Shorts nebo TikTok. Tak jsem spustil minikurs, kde se tohle všechno naučíte systematicky od A do Z. Od nějakých návrhů skriptů, přípravy na natáčení, samotné natáčení a postprodukci. Jednoduše i z mobilního telefonu, ukazuju tam i efektivní postupy, jak to zvládne opravdu každý. I když nejste marketér nebo content creator, je to pro běžný podnikatele, tvůrce obsahu nebo e-shopaře. Zkrátka lidi, kteří podnikají a řeší vlastně ty sociální sítě s cílem prodat nebo budovat značku. Odkaz na minikurs najdete v popisku pod videem. No a napište mi schválně do komentářů, jaké typy hooků vám fungujou, co zkoušíte, co vám naopak třeba nefunguje. A nezapomeňte tomuhle kanálu dát odběr, moc mi to pomůže a vám neutečou další videa. Tak jo, díky a vidíme se příště.